Já se můžu Františku maximálně chytnout za hlavu. Po třech letech jsme se vrátili sem do zahrady kulturního domu Střelnice z technických důvodů. Letos se nám zúčastnilo rekordní počet 5 děvčat, sochařek. Těm bych zatleskala, protože ta děvčata se tady s tím poprala, ale důstojně, velmi důstojně. Chlapců bylo zhruba tak 10, odjížděli, přijížděli, všichni tady nejsme, něco je nedodělaný, něco ještě tady uvidíte, jak se dělá tamhle ten největší kus kamene. Tam bude nám čistý Láďa demonstrovat dneska ještě celý den, jak se to dělá a jak to jde pomalu, když to je takovej velký kus kamene. Čeho, Láďiku? Tak, máme tam nastoupený ty umělce? Takže já vás tady akorát tak asi vítám, prohlídněte si to tamhle občerstvení a zahraje nám uskupení Rampou. Také nechtěl vypadat, že je mu líto peněz, objednal si tedy kotletu, aby tam neseděl jen tak bez ničeho. Naplní pustil. Ještě by rád podotkl, že do restaurace by nešel ani za nic. Obědval pouze doma, ze zásady. Tohle dnes je čistě nesoustředěnost, jaká může v rozrušení stihnout každého. Chvilková zpozdilost, nic víc. Ale komisař už se telefonicky spojil s hlavním náčelníkem bezpečnosti. Tak prosím, řekl Pápěrkovi a podal mu sluchátko. Povězte už konečně, co a jak. Jinak vás nic nespasí. Taková škoda pro můj podnik, hotová katastrofa. A ukazoval do sálu, kde hosté vstávali. Nedělám tu práci poprvé, to nám věřte. Jakmile vezmou věci takhle obrat, je to opravdu vážné. V tom už mu nějaký policejní kolohnát bučel přes rameno. Oč lépe by mu teď bylo v tíži plné vody, v pasti na vlky, v bedně i v měděném ohřívacím válci, lépe než tady, samotnému, na tom směšném, holém, nehostinném stropě, odkud slézby znamenalo zrovna se zabít.